Dělení číslem 3, strana 14, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vybarvěte jednu třetinu kruhu žlutou barvou. Spočítejte a zapište, kolik teček zůstalo v jedné třetině. Já si ještě od Matýska nechám tu jednu třetinu znovu vysvětlit. Pizza rozdělená na tři části: jedna, dva, Tři. A jedna ta část je oddělená. Jedna třetina. Je tady šest koleček, salám nebo rajče, to už je jedno. Šest děleno třemi, na jedné třetině jsou dvě kolečka. Dort, opět rozdělený na tři stejné části. Jedna třetina, druhá třetina, třetí třetina. Jedna třetina oddělená. Byly zde tři svíčky na každé té části, na každé té třetině je stejný počet. Tři děleno třemi rovná se jedna. Už mi to je trochu jasnější. Takže, co tady mám nejdříve udělat? Vybarvěte jednu třetinu kruhu žlutou barvou. Takže, tady je vybarveno už. Můžu vybarvit tuto. Ale klidně i tuto třetinu. Tady. Tady. Kteroukoliv část z těch tří vybarvíme, tak jsme vybarvili jednu třetinu. Jdeme počítat. Na celém koláči jsou tři tečky. Rozdělili jsme to na tři části tak, že na každé části je stejný počet. Tři děleno třemi rovná se jedna třetina jedna. 6 děleno třemi. Stejný počet na všech částech, a na každé té části, na každé té třetině je kolik teček? 2. 9 děleno třemi. Rovná se 3. 12 děleno třemi. Rovná se 4. 15 děleno třemi. Rovná se 5. Tímto způsobem dopočítejte celé cvičení.